Prigožin už je v Bělorusku, pro jeho žoldnéře tam vzniká tábor s kapacitou 8 tisíc lidí, kolik jich tam skončí, nevíme. A kolik z nich přijme Putinovu nabídku a vstoupí do ruské armády, pochopitelně taky nevíme. Těžkou vojenskou techniku po Prigožinově armádě, smutně proslulé hlavně pácháním zvěrstev, má převzít ruská armáda. A kdy se tak stane, překvapivě nevíme. Mým dnešním hostem je profesor Petr Kratochvíl z Ústavu mezinárodních vztahů, který přednáší na Vysoké škole Science Po v Paříži a na Metropolitní univerzitě v Praze. Pane profesore, vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu vám přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Myslíte si, že Prigožin a člověk typu Prigožina se bude na rozprášení své armády jen tak dívat? No nebude, ale musíme si uvědomit, že ta Wagnerová skupina vlastně není žádná armáda. Že jo? To je právě ten klíčový problém, ono to je vlastně síť takových poloautonomních jednotek. To, že se teď po invazi ruské únorové v loňském roce vlastně jakoby koncentrovalo hodně Wagnerovců, kteří byli nově najati, to je jedna věc, ale i když tahle skupina zmizí, nebo její větší část, možná část bude integrována do ruské armády, tak pořád Wagnerovci existují, mají základny v Africe, Blízkém východě, to znamená, myslím, že o rozprášení mluvit nemůžeme. Co tam teda bude dělat ten Prigožin v Bělorusku? Nejspíš. To nevíme a klíčový, pokračuju v tom, co jste říkala na úvod, ale myslím si, že ta klíčová otázka je skutečně, jak dlouho přežije, protože to, co udělal, to je tak zásadní výzva. Přímo, i když on samozřejmě nekritizoval prezidenta Putina přímo, ale nepřímo, to je jasná výzva jeho systému, jeho strategii, jeho vedení války, nejenom armádní. Takže já si skutečně myslím, že jedním z těch kroků, které Putin musí udělat, politická reakce, on musí dát najevo, že pořád ještě je ten, kdo kontroluje situaci. Potom ponížení nic jiného nejde dělat. Přesně, a jeden z těch možná 3-4 kroků, které musí udělat, je podle mě likvidace Prigožina. Takhle Prigožin, protože důvěrně zná mentalitu Rusů, nepsám je Rus, tak pravděpodobně něco takového očekává a tedy s největší pravděpodobností nechodí po ulicích a nedává si kávu. Takže myslíte si, že to je otázka dnů, týdnů? Ještě jednu věc dodám, protože Putinovi zabijáci, víme ty případy těch starých špionů a tak dále, tak jsou zvyklí na tento typ úkolů i v západních demokraciích. No natož pak v Bělorusku. Takže bude to otázka podle vás dnů či týdnů? To já myslím dokonce i třeba měsíců. Myslím si třeba i měsíců. Všimněme si, že Putin velmi často v těch svých krocích, on aby dal najevo, že vlastně nereaguje pod tlakem, tak velmi často ty kroky, třeba různé čistky nebo změny ve vládě, činí vždycky s odstupem. Takže mě by třeba nepřekvapilo, kdyby za 3 měsíce náhle řekl tak a je třeba udělat změnu ve strategii, protože to je konec konců to, co ta vzpoura nasvěcuje, že ta současné vedení války se vyčerpalo. Musíme buď eskalovat, teď mluvím my jako Rusko, eskalovat nebo deeskalovat. A až se k tomuhle Putin rozhoupe, tak pak si umím představit, že řekne a odvolávám Gerasimova, třeba náčelníka štábu armádního. A v tu chvíli nastanou ty změny a může to být za několik měsíců. Jasně, když jste zmínil Gerasimova, tak já musím připomenout Surovikina, o kterém se teď zhora zdola píše v amerických médiích. Tam to začalo s odvoláním na to, že jde o americké zpravodajské zdroje. Jak dalece je podle vás možné, že skutečně tenhle generál v něčem jel za prvé a za druhé, což hned navazuje, kdyby ano, možná i kdyby ne, po té, co tohle vyšlo, tak ten už by měl být taky dávno někde pryč. Já si myslím, že vidíme teď, tahle rošáda teď začíná. Putin, ta první reakce, kterou udělal, samozřejmě nejdřív mlčel, pak vystoupil s tím, že všechno, to, co říká poslední rok, všechno jede podle plánu, žádná změna není třeba, ale zároveň svolal kolem sebe ty siloviky, ta velká porada. Tam nastala ta obrovská
událost, která mě překvapila, že si média příliš nevšímají, protože on tam rozhodli, že Rosgvardia, to znamená ta agentura, která má na starosti vnitřní bezpečnost, bude vybavena těžkými zbraněmi teď. To si myslím úplně naruší tu rovnováhu mezi těmi agenturami. Armáda samozřejmě musí být naprosto nešťastná, protože její monopol úplně mizí, FSB taktéž. To znamená, tady dochází k obrovské destabilizaci té struktury mocenské, tak jak je nastavena. No jasně, ale to je pravděpodobně ze strany Putina logické a úmysl, protože prostě on nikdy nechce, aby se soustředilo příliš moci do jednoho bodu. Přesně. Takže když znišťuje armádu, tak to dělá právě takhle třeba. Přesně, ale zatím možná ještě může být druhá věc, a to je ta otázka, kdo stál za Prigožinem. A tam se dostáváme zpátky k těm jménům, která vy jste zmiňovala, protože skutečně to, co on dělal a to, jak ty armáda, další složky vlastně nereagovaly, to je skutečně šokující. To je opravdu šokující. To opravdu vypadá, že za ním pohlaváři jistě, armádní někteří přesně, minimálně stále. Tam někdo musí být, někdo, kdo ho takzvaně vodil, někdo, kdo nesouhlasil s tou současnou strategií, to znamená tou někde mezi eskalací, deeskalací. A proto ta destabilizace. Ale tohle jsou všechno v uvozovkách dobré zprávy pro Ukrajinu, protože jestli se Putin teď bude muset udělat čistku mezi generály a jestli tímhle způsobem spustí chaos také v armádě, tak to je obří příležitost pro Ukrajinu, je to tak? To je, ale samozřejmě je to dvojsečný meč, protože současně, jak říkám, teď vlastně se nabízejí tři strategie. Buď tvrdit, jako tvrdí dosud, nic se neděje, pokračujeme tak, jak předtím, nebo deeskalovat, to znamená, dobře, tady nějaká linie dotyku, tam to zamrazíme, naznačíme, že bychom třeba mohli nějak předběžně vyjednávat, anebo naopak eskalace, to je to, co on celou dobu tvrdí, že můžeme, my můžeme častěji bombardovat Kyjev, my můžeme provést znovu tu invazi ze severu. Ostatně ten poslední výbuch, který se odehrál v noci na dnešek. Přesně, Kramatorsk a tak dále. A teď je otázka, zda se rozhoupek některé z těch změn a jestli tou změnou, protože on skutečně tu deeskalaci nemá rád, že to není jeho obvyklá strategie, jestli přeci jenom jakkoliv vojensky na to mají omezené kapacity Rusové, tak přeci jenom se nepokusí o nějakou eskalaci, aby symbolicky mohl veřejnosti, protože v jejich očích je jasně oslaben, ukázat kontroluju. Svali. Já se přece jenom ještě vrátím k tomu Prigožinovi, jestli můžu. Je to tak, že vlastně demokratický svět obecně by si při případné likvidaci Prigožina ze strany Ruska měl oddychnout, protože obecně platí, že bestiální věci, které dělala ta jeho soldateska, tak byly i na ruské poměry bestiální. Takže je to dobře, když je takhle ohrožen? No, asi ano, ale bohužel ten seznam těch, kteří podporují podobné kroky v Rusku, je velmi dlouhý. A jsou to lidé, kteří nejsou jenom nějací prostě řezníci, byť možná se strategickým myšlením jako Prigožin, ale skutečně lidé, kteří mají blíž k tomu centru moci. Připomeňme, že podobný názor jako Prigožin třeba zastává Karaganov, vlivný poradce, ten říká, ano, je třeba ta eskalace a dále na Polsko. Že jo? A takových tam máme ale já mnoho. Já teď nemluvím o eskalaci nebo neeskalaci, protože to je vojenská strategie. Já mluvím o zvěrstvech, který v Sýrii, v Africe, nakonec i na Ukrajině 2014. Hmm. Oni prostě, ty žoldáci jeho, směli všechno. A tohle je, jak bych to řekla, prostě takováhle zvěrstva přece nemůžou jít po chuti ani samotné ruské armádě. Už je to na ně moc, rozumíte? Nebo ne? To si nejsem jistý. Já se ptám. Nepřeceňujete morální cítění ruské armády, ale... oni sami to nedělají. Ale to je právě možná, to je přece takhle to funguje, že jo? Proto Wagnerovci bojují tam vždycky na straně těch proruských sil v Mali. Teď máme Madagaskar, Súdán. Protože smějí víc než armáda. Přesně. A protože tam je ta, to, čemu se anglicky říká plausible deniability, to znamená, ruský stát může říct, ale to nejsme my, to je soukromá vojenská skupina,
Prigožin se soudil s lidmi z Echem Moskvy, třeba s Bellingcatem, o to, když ho propojovali s Wagnerovskou skupinou. Tak, ale teď mi řekněte jedno, pane profesore, prosím. Jestliže, hrozně hezky to napsal Edvard Lukáš, který řekl, že Prigožin nechal své obávané Wagnerovce ve štychu a vytočené do vývrtky. Oni se musí cítit zrazeni nějakým způsobem. A co teď takováhle mnohatisícová grupa žoldáků, kteří směli cokoliv, udělá v okamžiku, kdy evidentně jejich šéf se bude skrývat i v Bělorusku, rozhodně se nebude teď pouštět do nějakých výbojů a oni tady zůstanou samotní zrazení a zatím nepředali tu techniku, že jo? Tak co od nich čekáte? No, no to je totiž ten obrovský problém, který je důsledkem každé velké války a každé tak obrovské militarizace, jakou v Rusku vidíme. A viděli jsme ji už posledních 15 let, to není teď od února, kdy prostě tady narůstá, bylo to i po čečenských válkách, narůstá velká skupina nespokojených na brutální agresi zvyklých lidí, kteří potom buď se nechají najmout do jiných konfliktů, což je ještě z hlediska Ruska jaksi dobrá strategie, že ten problém externalizují, pošlou je do Sýrie, jako to třeba dělali v minulosti, ale já si myslím, že tenhle pohled problém se teď bude kumulovat, protože tady konec konců nepůjde jenom o Wagnerovce, protože ten pocit zrady je velmi výrazný i právě mezi řadovými vojáky regulérní armády. Takže já si skutečně myslím, že tady je soudek s prachem, který čeká na nějakou explozi. A proč se cítí regulérní vojáci ruské armády teď zrazení? Má to souvislost s tím, co proběhlo? Nebo myslím teď bezprostředně o víkendu? Nebo prostě je to dlouhodobá frustrace z toho, jak se s nimi jedná? Já si myslím, že to je dlouhodobá frustrace a teď vlastně vidí, že je konečně někdo, kdo to řekl nahlas, protože tady nejde o to, jaká to je konkrétně tedy strategie, ale jim jde o to prostě, že nedostávají zásoby, nefunguje to, všechno je drahý. Teď kašlou na ně. Prigožin sám na tom vydělal $1 miliardu, že prostě tam posílal nějaké potraviny, které ti normální vojáci se jim nedostávalo, regulární armády, ne Wagnerovci. Takže tahle frustrace je tam obrovská. Jasně, abych se ale vrátila teda k těm naštvaným Wagnerovcům v tuhle chvíli. Jestliže se nepodaří, aby byli obhospodařeni tím, že část z nich půjde do ruské armády a zůstanou tady nějací poletující, nevím ani, jak bych je nazvala, žoldáci, tak co se může stát? Co se může stát? Tak já bych zase možná tu představu, že tady je nějaká skupina, která chce provést puč, to bych asi snížil, protože skutečně to jsou spíš kriminálníci. Připomeňme, že zhruba 30 tisíc jsou ty odhady, jich bojovalo na Ukrajině a zhruba 20, možná podle některých odhadů 25 tisíc toho byli trestanci z ruských věznic. Jasně, já to beru tak, že puč chtěl Prigožin a oni ho poslechli na slovo a poslouchají. No. A nevíme, jestli ještě... Jasně, no, ale v každém případě oni jsou v roli těch dělníků, kteří udělají to, co za ně rozhodne někdo jiný. Ale teď jsou naštvaní. Takže přesně. Co s nimi? A teď je otázka, jakou nabídku dostanou. Jestli skutečně jim bude umožněno se přesunout do těch nově budovaných táborů v Bělorusku, nebo jestli dostanou nějakou lukrativní nabídku, o tom teda trochu pochybuju, že to bude lukrativní nabídka, ale od ruské armády. To, co vlastně mělo proběhnout od 1. července, že budou integrováni do těch regulérních jednotek podřazených ministerstvu obrany. Někteří. Jako v porovnání s tím, co je platil Prigožin. To bude téměř o ničem, je to tak? To je jednoznačně. Ale zase připomeňme, že z těch Wagnerovců zhruba odhady hovoří asi o 20 tisíci lidech, kteří byli vyřazeni z boje, buď padli, nebo byli těžce zraněni. Za ten poslední rok to je více než polovina všech členů, takže za to riziko smrti právě jako prudce klesá, protože navzdory tomu, že tam mnoho lidí umírá, tak ten podíl je mnohem, mnohem nižší v té řádné armádě. Ale mě to stejně nedá. Když bude prostě několik tisíc těchto lidí, kteří jsou natěšeni na boj, jestliže se tomu dá říct boj, v tom Bělorusku, tak co dál tam?
Když nebudou mít velení. Já si myslím, že ti, kteří se dostanou do toho Běloruska, tak Prigožin s nimi jistě má nějaké plány. Když ne tady v tom současném konfliktu, tak jinde. Protože, jak říkám, oni jsou teď v současnosti bojují v řadě zemí Afriky. Jasně. Takže si umím představit, že je prostě budou lifrovat. Počkejte, jinými slovy tedy říkáte, pane profesore, že přesto, že se Putin teď jako tváří, že rozmetá Wagnerovce, takže to bude jinak, že prostě alespoň část z nich bude dál plnit tu úlohu, kterou Wagnerovci plnili a může jim třeba říkat rychlý šíp. Že? To si umím představit. Problém je Prigožin, ale to, že jsou tady nějaké poloautonomní, polosoukromé jednotky, které jsou financovány z části těmi místními vládami a z části Ruskem, to si myslím bude pokračovat. To je opravdu výhodná, když to řeknu cynicky, výhodná strategie pro Rusko. Takže já nevidím, proč by tam měla dojít strukturálně ke změně. Prigožin je jiná věc, ta hlava té sani, ta si myslím, seknuta. Tak, to si myslím, že je jiná věc. Mimochodem, právě tihle žoldáci patřili v těch dosavadních bojích na Ukrajině k těm jakoby z jejich pohledu nejúspěšnějším, to znamená ze strany Ukrajiny nejobávanějším. Je to tak? Je to tak. Samozřejmě bohužel se tedy vyčerpali zejména kolem Bachmutu, což strategicky nebyla příliš důležitá. Nebo ano, já teď zaujímám tu pozici. Vidíte, co se ze mě stává. Ale takže bohu dík, ale je to skutečně to byli ti nejúspěšnější, o tom nejefektivnější, o tom není pochyb. Čili nějaká mimochodem viděna toho, že Rusko přestane dělat zvěrstva v zahraničí, jako dělali dosud ty Prigožinovi žoldáci třeba v té Sýrii nebo v Africe, tak to není perspektivní výhled. Já si nemyslím. Já skutečně, i kdyby tady došlo, řekněme, hypoteticky nějakému vyjednávání, nějakým podmínkám, které si klade Západ, které si klade Rusko, tak tohle je skutečně, a zase říkám to cynicky, je to skutečně poznámka pod čarou, byť pro ty země to je příšerné, který se to týká, ale... Ale mimochodem odehrálo se někdy na mezinárodní úrovni, a teď samozřejmě mluvím o západních demokratických zemích, alespoň nějaký pokus o odsouzení Wagnerovců. Určitě jo. Tady je, ale ten problém právě spočívá v tom, koho vlastně soudíte. A proto se právě ten Prigožin, on až donedávna vlastně popíral, že s tou skupinou souvisí. A proto on se naopak soudil s těmi, kteří říkali, on je hlava Wagnerovců. Protože koho vlastně chcete soudit, že jo? Kdo je ta osoba, na kterou vydáte zatykač? A to přiznal teď nedávno, protože samozřejmě už nebylo zbytí. Myslíte si, že to, jak dopadne Prigožin, případně jeho lidi, takže něco udělá s Rusy na některých místech a mluvím teď o těch Rusech, kteří se s nimi objímali, nošili jim jídlo, evidentně jim prostě fandili. Ti musí být teď zklamaní. Rostov na Donu samozřejmě. Ano. Tak myslíte si, že se z nich může stát nějaká protiputinovská síla? Do určité míry ano, ale to, co je podstatné, ono to má dvě dimenze. Jedna, ta, že zjevně v ruské společnosti a zejména v těch regionech, které jsou na jihu Ruska, to znamená přiléhají k Ukrajině, rostla nespokojenost s tou strategií. Teď nemluvím o tom, že by rostla nespokojenost s vládou nebo vůbec s tím, že vedeme válku, ale že zjevně máme strategii, která nevede k tomu nefunguje. Cíli, navzdory tomu, co pořád slyšíme. To tam rostlo. Ale pak je tam druhá dimenze a to je ten fakt, že vidíme, že nikdo nic nedělal. To znamená, ta společnost, ta veřejnost je naprosto apatická. Ona si potřese ruku s tím vojákem, dá jim třeba něco k jídlu, ale že by tady nastal nějaký protest, někdo, že by chtěl veřejně demonstrovat za naši legitimní vládu například, nebo bránit náš demokraticky, vidíte, teď pořád mluvím za ty Rusy, náš stát proti tady povstalcům vůbec. Mimochodem to je ohromně zajímavé, že vlastně v té zemi probíhal, to je jedno, jak to nazveme, ale něco, co vypadalo jako puč. A vlastně nikdo ani z jedné strany nějak veřejně neřekl, takhle já si stojím.
Je přesně, to pravda. Přesně, přesně. A to je vlastně důsledek toho, co Putin a ten putinovský režim celá desetiletí dělal. On se snažil depolitizovat veřejnost. Čo? Neprotestujte, žijte si svoje soukromé životy, jezděte si do Bangkoku nebo do Istanbulu nebo do Dubaje a nebo k Černému moři, na Krym potom, že jo. Ale hlavně nám nijak nelezte do politiky. Neprotestujte, žádné neziskovky, to jsou zahraniční agenti. No ale to se mi může taky vymstít v okamžiku, kdy někdo půjde proti němu. Přesně, jako se protože ta společnost je naprosto úspěšně zapatizovaná, nereaguje. Prostě nereaguje. A nereaguje ani tímhle směrem, to znamená protesty proti Putinovi, ale nebude ani ten režim bránit, kdyby došlo. Profesor Petr Kratochvíl je dnešním hostem Osobnosti Plus. Víme něco o tom, jak dalece jsou třeba mezi těmi jestřáby, co by chtěli zaujmout Putinovo místo? Jak je tam rozdělen ten názor na tu možnou eskalaci války? Jinými slovy, může Ukrajina zaplakat, že Putin, kdyby byl Putin vyměněn? Tak já možná bych asi začal tím, že to považuji za nepravděpodobné, že by teď v nejbližší době vůbec k té výměně došlo. Že ten tlak může sílit nějakého toho křídla na Putina ke změně strategie možná, ale že by navzdory tomu povstání, navzdory Prigožinovi, ta jeho pozice byla tak oslabená, že by v nejbližší době, a teď mluvím třeba o měsících, došlo k nějaké výměně. To mně pořád připadá velmi nepravděpodobné. Ale souhlasím s tou vaší otázkou, s její důležitostí, protože skutečně je ten tlak těch, kteří říkají, my musíme přitlačit, ten roste. Že jo? A obznášť, protože tady jsou určité, že jo? Pořád ještě ona probíhá ta skrytá mobilizace, ale plná oficiální mobilizace neproběhla. Že jo? Ten severní front, ten je uzavřený od Běloruska ke Kyjevu. Takže jsou tady možnosti. No ale rozumím tomu správně tak, že jestliže Prigožin tlačil na odchod Šojgua a mnoha jiných, což byli vesměs lidé, kteří prostě tenhle způsob boje jim vyhovoval, nebo tak se chovali. Ano. Takže Putin si nemůže dovolit, jestli chce působit samostatně a že není pod tlakem a že prostě roste, tak si nemůže dovolit teď vlastně poslechnout Prigožina a tyhle lidi vyměnit. Myslím si to správně? Ano, musí počkat a musí to úspěšně, ta propagandistická mašinérie už se rozjela, když si poslechnete, co říká Kyselyov nebo Margarita Simonian, ty už začaly, to znamená tím mediální jeho opinion makeri, tak ti už začali říkat, ano, nebyli to úplně, byli dobře, byli to zrádci, ale zároveň i hrdinové, protože Bachmut a vlastenci. Právě. A zároveň, ale ti naši jsou taky hrdinové, což je samozřejmě takový paradox, vlastně ti hrdinové bojovali máme proti sobě. Máme zemi plnou hrdinu. Právě, ale já myslím, že skutečně ta propaganda je tak intenzivní, že oni tady ten zjevný rozpor dokáží nějak překlenout. Řeknou, všichni jsme nakonec třeba byli pomíleni, ale všichni jsme nakonec bojovali za naši vlast. Bojovali za vlast, byli jsme hrdinové a proto jdeme do exilu. Tak, to už asi ten dovětek tam nebude. Jasně. Ale potom se dá říct dobře, počkáme nějakou dobu a teď je třeba trochu posunout tu strategii nějakým směrem. Myslíte si, že Putin se v téhle své zhrzenosti z toho, co se stalo, že je nebezpečnější? Nebo je to stále ten chladný, bezemoční strateg? No já myslím, že já nejsem psycholog, ale myslím si, že je úplně patrné, že to, jakým způsobem vystupuje, se proměňuje velmi výrazně. Je to dobře třeba vidět na tom, on dřív velmi rád používal takové jakoby takové tu pasivní agresi, že když mluvil o nějakém západním lídru a pak řekl, nevíme přesně, jaké je jeho pohlaví nebo nějakou jakoby narážku na LGBT problematiku, to dřív dělával hodně často a to teď nedělá. Jo? To znamená, nedělá tyhle ty jedovaté vtípky, prostě je takovej zasmušelej. Takže vidět, že skutečně, řekl byste, že je skrouhlý, jak se říká včas. Já si myslím, že si uvědomuje, že to je, že prostě tady teď opravdu není jasné z pohledu Ruska dobré řešení. Že? Ta eskalace je problematická, deeskalace, jak ji potom přerámujeme, aby to veřejnost nevnímala jako prohru, je v úzkých, to jednoznačně. Myslíte si, že z něj trochu vyprchala vlastně jakákoliv razance,
která byla vidět celé dekády teď, poslední, že prostě ať říkal cokoliv, vypadal razantně, tak to je taky pryč. Určitě. A ono víte co, hlavně když se nic neděje, tam se, že jo, posouvá se to o metr sem, o metr tam, ta fronta, a do toho vy pořád dokola říkáte, všechno je podle plánu, no to je těžké být razantní, když takhle očividně lžete a teď vy potřebujete, aby, nemusí to být nutně úspěch, ale musí se něco dít, aspoň teda proto ty čistky, že jo, ale ono se nic neděje. A když tak, tedy spíš ustupují. Víte, dá se podle vás nějak vlastně efektivně bojovat proti ztrátě imidže, když vás zároveň ta ztráta imidže tak svazuje i vnitřně, že vlastně to brání efektivnímu řešení čehokoliv. Takže ptám se takhle jenom proto, jestli to není začátek jeho konce, doopravdy. Já jsem pořád přesvědčen, že opravdu, když se podíváme na tu ruskou společnost, odkud získává zdroje ruská média, ta kontrola je tak absolutní, že já si myslím, že oni dokáží prodat fakticky cokoliv. To znamená, kdyby začali říkat, dosáhli jsme cíle, nacisti jsou pryč, můžeme se stáhnout, šlo by to. Profesor Petr Kratochvíl z Ústavu mezinárodních vztahů byl dnešním hostem a já jsem tomu ráda. Děkuju. Děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.